Kur. Vlastně, já jsem zapomněl dneska říct, že my už jsme taková vlastně ostravsko-plzeňská jakoby firma, jo. Protože já jsem 8 let jsme si s klukama management dělali úplně sami, protože jsme nedokázali v téhle zemi najít někoho, kdo by to s náma dělal tak, jak jsme si, nebo jak jsme si představovali. A pak nakonec se jeden takový člověk našel, který s náma odjel už inzerátové turné v halách, potom s náma dělal kluby a teďka s náma udělal i tohleto, to znamená Krištof Kempy. A jeho výslovné přání bylo, aby končil doma. Jo. Ten člověk se jmenuje Honza Lippert, je z Plzně, jeho agentura se jmenuje ZL Production. A já všem klukům a Honzovi strašně moc děkuju. Za to, že nám pomáhá plnit naše sny. Byla tady spousta lidí, kteří to s nima dělali. Děkujeme Kenny a jim Indiánům za to, co udělali pro děti na těchto kempech. Děkujeme našim partnerům, děkujeme týmu Baru. Není to poprvé, co jste s náma dělali, ale já jsem hrozně rád, jsem za to vděčný. Děkujeme Ostravaru. Já myslím, ty vole, že je to poprvé, co se Ostravar čepuje v Plzni. A musím říct, že z toho mám fakt jako radost. A až se to možná některým nebude líbit, a mně je to fakt úplně jedno, tak hrozně moc děkuju taky Agrofertu, potažmu panu Babišovi, kdy s náma odjel Kempy i turné. On tady dneska je, ale nechtěl se se mnou přijít fotit, aby jsem zase neměl mediální průsery. Takže tančí někde mezi váma. Dobrý den. Díky, že jste přišli tak. A díky, že pomáháte české kultuře. A ještě tady samozřejmě jako takový kolorit máme ještě jednu ztracenou holčičku. Holčičko, jak se jmenuješ? Eliška. Kolik je ti let, Eliško? 9. No vidíš. A jak se jmenuješ příjmení vlastně? Janotová. Janotová. A víš, kde tak zhruba maminka nebo tatínek byli předtím, než se ti ztratili? To je celý tvoje? Tak já ti to celý předám, jo?